Dobrý den ještě jednou, moje jméno je Zdeněk Bruna a řeknu vám teď něco o novinkách v moje ID. Na úvod prezentace musím podotknout, že tu prezentaci původně, a to jste viděli i v programu, měl mít Jára Talíř, ale ten nám odletěl minulý týden na konci do Afriky šířit dobro o Fredovi. Dokonce tam přímo školí zástupce těch jednotlivých registrů afrických, který koketují s myšlenkou, že by Freda používali a tím by rozšířili počet zemí, který používají Freda, takže díky Járovi za to, že tu prezentaci mi částečně připravil a doufejme, že se mu tam zadaří v budstvaně. Ohledně těch novinek, jejich výčet mám tadyhle na tom slajdu, stručně teďka projdu, budu se zabývat moje ID kartičkou, vysvětlím, co to je, řeknu vám něco o novém protokolu, který podporujeme v moje ID, zmíním offline předávání údajů a dále nové údaje, které jsou viditelné ve veřejném profilu a vůbec jsou v moje ID, dále nově přidaný ověřovaný údaj, a to jest, jestli jsou lidé studenti nebo ne. Potom v jednu větší novinku moje ID autentikátor a potom v závěru jsou to věci ohledně validačních míst a také informace o tom, jaký jsme dělali průzkum mezi uživateli moje ID a v úplném závěru informace o tom, co chystáme ještě v letošním roce. Moje ID kartička, věc, která ještě když jsem minulý týden tu prezentaci připravoval, mi přišla jako opravdu taková menší drobná hloupost, řekněme, kterou k tomu moje ID nabízíme. Je to skutečně papír zalitej v umělé hmotě, kde pro zapomnětlivé jsou informace o uživatelském jménu a příjmení a e-mailu a v QR kódu skryté informace také o telefonním čísle. A na druhé straně emergency card. Říkal jsem si, že asi není často používaná ta emergency card. Přímě řečeno v pátek, ve čtvrtek ráno, když mě sbírala ta sanitka a ptali se mě na ty údaje, které jsou v ty emergency card, tak jsem si na to vzpomněl, že vlastně, kdybych narazil ještě hůř, tak možná by tu kartičku i potřebovali. Jo. Takže myslím si, že to nějakou hodnotu má. Nově tu kartičku zasíláme i lidem, kteří si o to požádají po tom, co dokončí validaci nebo identifikaci toho kontaktu, takže kdokoliv, kdo má moje ID, si může o tu kartičku zažádat kdykoliv v tom portálu moje ID. To je novinka loňského roku. Jak je vidno, tak je poměrně populární a řádově stovky uživatelů si o tu kartičku každý měsíc požádají. Já jsem teda upřímně v tom sloupci květnovým letošního roku. Mě přišla domů v pátek. Já jsem ji v tu dobu ještě neměl, když jsem boural. Nový protokol v moje ID, OpenID Connect, doplňuje protokoly, které už podporujeme. Původně zavedený OpenID 2.0 a SAML 2.0. Tento protokol patří mezi ty, které se dobře využívají při implementaci, jsou jednoduché na implementaci, jsou dobře použitelné pro mobilní zařízení a už máme i první implementaci od většího nebo známého hráče, a to je ČSFDCZ, ti už to běžně používají. A my sami budeme testovat OpenID Connect s RDA protokolem, který jsem zmiňoval ve své předchozí přednášce. To používání OpenID Connectu zatím rozhodně není největší, řekněme, začínáme. My jsme ten OpenID Connect zaváděli na podzim loňského roku, nicméně v prostředním sloupci vidíte, že ty hodnoty už dosahují nějaké tisícovky, jsou to počty přihlášení pomocí těchto protokolů. Vede samozřejmě nejdříve zavedený OpenID 2.0, který zavedli vlastně všichni, kteří implementovali moje ID v předchozích obdobích. Offline předávání údajů je věc, která mě jako bývalého zástupce registrátorů poměrně dost zajímá stále. Je to záležitost, kterou právě mohou třeba registrátoři dobře využít v okamžik, kdy
mají svoje kontakty navázané na moje ID nebo kontakty svých zákazníků. A takový zákazník typicky se do systému toho registrátora přihlásí jenom jednou, když si objednává tu doménu a zároveň si tam nastaví i DNS a potom už třeba do toho systému k tomu registrátorovi nikdy nepřijde. A tím pádem nemůže docházet k aktualizaci těch kontaktních údajů, které přitom ten člověk běžně dělá při další manipulaci s tím moje ID v jiných systémech. To offline předávání údajů umožňuje to, že si nejen registrátor, ale jakýkoliv poskytovatel bude moct vyžádat ty aktuální údaje z moje ID. Výborně se k tomu hodí třeba zrovna ten OpenID Connect, který to má jako nativně podporuje tuhletu vlastnost. Upozorňuji samozřejmě na to, že ten uživatel moje ID musí povolit to opakované vydání těch informací z moje ID. To není samozřejmě vlastnost, kterou by jsme defaultně nastavovali těm uživatelům, ale ta možnost tam samozřejmě je a tato záležitost se nastavuje při přihlášení k tomu poskytovateli. Zatím to nemá velkou odezvu, ale věřím tomu, že třeba u poskytovatelů typu registrátor nebo u někoho, kdo komunikuje se svým zákazníkem periodicky, vždycky po delší době, se aktuální údaje hodí a budou tuhle vlastnost do budoucna využívat. Zavedli jsme nové údaje do veřejného profilu a do moje ID vůbec. Na tom grafu za mnou vidíte počty využití veřejného profilu. Ten veřejný profil je v podstatě taková jednoduchá internetová vizitka, kde jsou základní údaje z moje ID, které si vy sami vyberete, že chcete zveřejnit. Vidíte, že dnes si to používá něco kolem 22 000 lidí. Defaultně je to vypnutý, uživatelé si to musí sami nahazovat. Nově jsme tedy přidali do těchto údajů bankovní účet, PGP klíč a podporu sociálních sítí Vimeo a Flickru. Takže takhle nějak potom může vypadat část nebo ta vizitka toho daného uživatele moje ID. Protože moje ID je vlastně nástroj, pomocí kterého předáváme ověřené údaje poskytovatelům služeb, rozhodli jsme se, že ty ověřované údaje standardně jsou telefon, e-mail a poštovní adresa. Rozhodli jsme se, že se pokusíme tento seznam těch ověřovaných údajů rozšiřovat. A jako první, co jsme vzali v úvahu, je status studenta, který je možné ověřit a zjistit z dostupných zdrojů. A zavedli jsme tedy podporu ověřování stavu student. Ta poptávka byla zejména z knihoven, které chtějí vědět, jestli ti, kteří tam chodí, jsou studenti nebo ne. Zvolili jsme jednu z možností, konkrétně ověřujeme IC kartu online pomocí rozhraní GTS Live. Jak je vidět na grafu, tak v současné době máme přes 1500 studentů v databázi Moje ID. A počet těch ověření samozřejmě byl nejvyšší na začátku, když jsme spustili tuto podporu, ale každý měsíc se vždycky několik studentů ověřuje. V tomhle budeme určitě dál pokračovat a budeme zvažovat i další metody, kterými bychom mohli ten stav student ověřovat. Jsou tady třeba EduID nebo Inakademia k dispozici. Tu ruční kontrolu si myslím, že zvažovat nebudeme úplně reálně. Jedna z největších novinek moje ID, kterou jsme v letošním roce pustili, je moje ID autentikátor. Již v historii jsme měli dvoufaktorovou autentizaci nebo možnost malinko zesložitit, ale zároveň zvýšit bezpečnost přihlašování přes moje ID. Bylo to takzvané one-time password, které ale je jednak poměrně složité, protože musíte přepisovat nějaký kód a jednak se opírá o metodu, která se pár lidem nelíbila. Proto jsme rozhodli se udělat vlastní aplikaci mobilní, kterou jsme nazvali Moje ID Authenticator, je volně ke stažení v Android shopu.
A tato aplikace vám umožňuje při každém přihlášení na mobilním zařízení potvrdit, že to přihlášení pochází od vás a vy tam jednoduše odmáčknete, že skutečně se přihlašujete vy a nikoliv, že by vám někdo zcizil údaje a přihlašoval se na nějakým zařízení, který nemáte pod kontrolou. Četnost toho používání je poměrně vysoká na to, že jsme to zavedli před 3 měsícema. Je to i vidět v tom posledním sloupečku. Je vidět, že hodně lidí používá i to jednorázové heslo. Samozřejmě nejvíc lidí používá standardní jméno, heslo. Ti, kteří tu bezpečnost berou trošku vážně, tak používají třeba certifikát nebo OTP, nebo teda nově tu autentizaci přes ten Moje ID autentikátor. Takže určitě vřele doporučuji, vyzkoušejte, funguje to dobře. Už jsme vydávali i nějaký update, protože byl problém na konkrétních zařízeních telefonů Xiaomi, tuším. Co se týká úrovně ověření kontaktů v Moje ID, tak jistě víte, že ta míra ověření se liší podle toho, kolik údajů vlastně má ten daný uživatel ověřený. Hodně velká část lidí má ověřen e-mail a telefon, protože tyhle ty dva údaje se ověřují v podstatě online a i hned po registraci. Trošku méně lidí potom přepisuje kód, který potvrzuje potvrzení poštovní adresy. To samozřejmě souvisí s tím, že ten kód přijde poštou později a ti lidé už potom nemají tu sílu a vůli jako sednout k počítači a přepsat ten kód a potvrdit, že jim ten dopis došel. A úplně nejméně lidí najde tu vůli a sílu v sobě, aby šli a ověřili vložně svou identitu na některém z validačních míst, které máme a prokázali skutečně, že ten Moje ID kontakt je napárován k někomu úplně přesně konkrétnímu. Ale protože my si myslíme, že tyhle ty validované kontakty jsou vlastně pro případné poskytovatele ty nejcennější a jak se ukazuje ve státní správě, je to velmi často využíváno třeba pro místní referenda, tak podporujeme vlastně zvyšování těch validovaných kontaktů. Děláme to pomocí toho, že máme už více validačních míst v republice. Ke dnešku už jich není 28, ale 29. Prvé mi kolega posílal e-mail, že nám přibylo druhé validační místo v Jihlavě. Takže máme pokryta všechna krajská města, některá i dvojnásobně, na kterých můžete navštívit validační místo a udělat validaci na svém účtu. Těch možností je více, můžete samozřejmě validaci udělat například datové schránky, nebo můžete udělat validaci pomocí zaslání podepsaného e-mailu certifikátem. Samozřejmě jde to řešit i přes notáře, ale ta varianta není moc využívaná, protože vás stojí čas a peníze. Ty validační místa najdete na mojeid.cz, najdete k tomu mapu s takovýma ikonkama Moje ID, kde vidíte přímo otvírací dobu těch jednotlivých validačních míst, takže si můžete krásně najít, kdy na vás budou mít čas a kde a kam můžete zajít se nechat validovat. S tím, jak podporujeme nejenom počet, aby se zvyšoval počet účtu Moje ID, ale aby ty účty byly kvalitnější, aby byly více ověřeny, tak je vidět, že ta snaha se jakoby vyplácí a ten počet těch validovaných účtů v čase roste a souvisí to určitě s tím, že těch možností, jak to udělat, se zvyšuje ten počet těch možností. Na konci loňského roku, možná ti z vás, kteří Moje ID máte, jste to mohli zachytit, jsme udělali velký průzkum mezi uživateli Moje ID. Obeslali jsme 480 tisíc Moje ID uživatelů a dostali zpátky přes 13 tisíc reakcí, odpovědí na tento průzkum. Zaměřovali jsme se na to, aby jsme zjistili, co je vlastně tou hodnotou pro uživatele a případně jaké rozšíření by uživatelé Moje ID rádi viděli. Mimo jiné jsme také zjistili, kdo je typickým uživatelem Moje ID a když to zprůměrujeme, tak takovým průměrným uživatelem je muž okolo 40, je z Prahy, je vysokoškolák a je zaměstnanec. Takže možná, že zrovna já jsem úplně typický uživatel, z toho vyšlo a to jsem ten průzkum tuším nevyplňoval. A
Takže ten průzkum je poměrně rozsáhlý, ale poskytl nám poměrně zajímavý nápady. Jednak to zhodnocení, jsme rádi, že uživatelé to vnímají skutečně jako důvěryhodnou službu, která jim pomáhá chránit osobní údaje a zjednodušuje jim práci na různých portálech. A velmi cené pro nás byly ty nápady, které jako od těch uživatelů chodili a na některých z nich i pracujeme, nebo jsme je už zpracovali. Zmíním konkrétně alternativní e-mailovou adresu. To samozřejmě často uživatelé chtějí si vybrat, jakou e-mailovou adresu budou těm poskytovatelům služeb předávat, na což dneska nemají dobré podmínky, takže tohle to zrovna vyvíjíme. Potom často nám psali, že by rádi, aby existoval nějaký plugin, který jim pomůže vůbec zjistit, že poskytovatel má moje ID naimplementováno, protože mnohdy ho má velmi skryto a není vůbec na těch stránkách vidět. A to je to avízo moje ID. A nebo aspoň plugin, který by pomáhal vyplňovat případné formuláře, které vlastně ten daný provozovatel webových stránek má, přestože moje ID nemá naimplementováno. Takže tyhle ty dvě věci zatím ve vývoji nejsou, ale určitě jsou v priority listu vysoko. Velmi dobrý nápad, na kterém už pracujeme a chystáme, že bychom mohli v létě tuto inovaci vydat, je větší propojení moje ID s datovou schránkou. Protože, jak víte, datová schránka z principu je vlastně ověřený kontakt. A my bychom rádi to větší propojení moje ID a datové schránky provedli. Konkrétně vlastně bude fungovat to, že pokud k nám přijde uživatel z datové schránky, tak ho bude moct považovat za ověřeného uživatele, protože je ověřený Českou poštou. Bude možné se také pomocí datové schránky přihlašovat do moje ID. K tomu se dostanu ještě později. Co jsme už zavedli, je jednodušší dvoufaktorová autentizace, protože uživatelé volali potom, že ta varianta přes to one-time password není úplně uživatelsky přívětivá, proto jsme přišli s tím moje ID autentikátorem. A samozřejmě uživatelé volají potom, aby moje ID bylo u více poskytovatelů. Tam se samozřejmě snažíme, ale je to často na těch poskytovatelích, aby implementovali. Co děláme periodicky a průběžně, jsou kampaně na dokončení ověření účtu. Komunikujeme s těmi uživateli aktivně, aby to dokončování prováděli. Snažíme se k tomu všemožně motivovat a se nám to daří. Třeba zrovna v kampani na konci loňského roku jsme takhle přesvědčili asi 8000 uživatelů, kteří teda zadali to PIN 3. PIN 3 rovná se PIN, které vám přijde poštou. Jo? A teďka probíhá další kampaň. V těchto dnech ty výsledky ještě nemám. Co bylo velmi zajímavé z toho průzkumu, mezi těmi uživateli vyšlo, že by rádi, kdyby jsme je často, a to oni řekli tak často, že jednou za měsíc informovali o novinkách v moje ID, což jsme následovali ne úplně doslova, ale letos už jsme poslali 3 newslettery, kde teda informujeme o novinkách moje ID a zároveň, což v tom průzkumu bylo zmíněno také, opakujeme věci, které v moje ID jsou už delší dobu, ale protože o nich nemluvíme opakovaně, tak lidé o nich nevědí. Takže tyhle ty newslettery určitě zkusíme v letošním roce posílat a uvidíme, jestli to lidé budou i při dalším průzkumu vnímat pozitivně a budou je chtít nadále. Zajímavé je, že ta míra čtenosti těch newsletterů dosahuje až 25%, což je velmi slušný. Tak a teď se zmíním ještě o těch věcech, které chystáme. Vrátím se ještě k těm datovým schránkám, protože to já vidím jako poměrně zásadní a pěkný rozšíření, kdy budeme moct zakládat moje ID z datové schránky. Protože opravdu využijeme toho, že ty údaje v té datové schránce jsou ověřené. Bude samozřejmě tím pádem informace o datové schránce uložená v moje ID a budeme moct taky validovat ty údaje v moje ID pomocí té datové schránky. Ty alternativní údaje, respektive v první řadě ten e-mail jsem zmínil, my to budeme mít v principu obecně navrženo tak, že v první fázi bude možno předávat alternativní e-mail, ale do budoucna těch údajů zřejmě přibude. A
Dále pak budeme přepracovávat metody založení Moje ID z doménového registru, což je varianta, kterou používají typicky uživatelé, kteří mají navázané kontakty na domény a chtěli by tyto kontakty převést do Moje ID, takže tam budeme dělat nějaké backendové změny, jak to udělat lépe nebo jinak. Tak to bylo zhruba letem světem novinky v Moje ID, které se udály a které se udějí. Pokud tomu máte nějaké dotazy, tak určitě rád zkusím zodpovědět. Dobrý den, Radovan Lupták. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaké informace k tomu, jaká bude pozice Moje ID při elektronické národné identitě. Co je jakoby ta státní identita? Obecně já vám k tomu můžu říct jenom obecní informace, protože to na tuhletu agendu komunikuje Jára Talíř, je v kontaktu se státní správou, ale myslím si, že budeme kooperovat, ale nebudeme nějakou jakoby úplně silnou autoritou, řekněme, která by byla, na který by to bylo postavený. Budeme koexistovat nikoliv, že bychom byli nosní pro tu státní správu. Honza Opol, Srdce.net. Mě by zajímalo, jakým způsobem ověřujete status studenta, jestli když se uživatel přihlásí k nějaké službě, tak uděláte to ověření online, nebo jestli máte nějakým způsobem dohodnuto s GTSkem, že vám posílá dávkově jednou za čas aktualizaci, nebo jakým způsobem to řešíte? Pokud mám informace správný, tak se provádí online ta kontrola. Děkuji. Takže bychom měli mít aktuální údaje, pokud někdo přestane být studentem, tak bychom to měli brzo zjistit, respektive při dalším přihlášení. Hans Ginzel, jak dlouho držíte údaje, kdy se kdo kde přihlásil a jaká je potenciální zneužitelnost, využitelnost těchto údajů? Já vám to určitě neřeknu, to bych vám kecal, tuhle ty informace nevím. Vím, že si to ten uživatel může promazávat ve svém Moje ID účtu, ale tu dobu bych vám musel zjistit, to z hlavy nevím. Ta využitelnost, respektive zneužitelnost, my ty údaje samozřejmě jako nikomu nepředáváme, jo? Takže asi nevím, jestli míříte tímhle směrem, ale to vám asi odpovím takhle zatím. Tak jestli už není dotaz, tak děkuji Zdeňkovi podruhé a poprosím pana Opolce z Sasnetu o jeho prezentaci.